Víme o půl tuctu tunelových systémů ležících jižně od Valbřichu. Ale nejsou tam i nějaké další? Vyloučit to nikdo nechce. Je docela možné, dokonce i dost pravděpodobné, že Soví hory ještě ukrývají nějaká další překvapení. Vjezdy do tunelů, které byly vyhozeny do povětří, jsou objevovány neustále. Jen Crystal Fokenová na konci roku 2015 ohlásila 4 možná místa, na nichž by se mohly nacházet tunely. Pánové, tak to je ten nejlepší výlet na světě! Tak nazdar, máme tady první zastávku někde za Šebetovem, nejsme ještě v horách, je tady po kokot sněhu. Vypadá to zatím na pěkně zdařený výlet, nechci předbíhat. A každopádně my si tady dáme teďka svačinku a kafíčko, čajíček, rohlíčky, buchtičky. No a vidíme se zase za chvíli. Sponzor pořadu Masarykův onkologický ústav. Počkej, jsem se na rukavici vytahoval. Hoši, jak to hodnotíte zatím? Dobrý. Dobrý je to. Tady chálovačky, papačky, Franta jde kouřit a smrkat. Ne, já nekouřím, prostě nebál. A my tady reprezentujeme Masarykův. Vy jste neříkali, že to máte sponzorovaný, hoši? Jo, dívej, dostali jsme výbavu. Jo. Dali nám auta, pohoda. Dali nám auta. Jsem říkal, že kdybych vzal toho mýho prosída, pardon, tak vypadám, že ty auta někde rozdávali, vole, čo v Albertu. To se nějakou mítli zrovna někde, kde to se toho chtějí zbavit, vole. Nazdar, cesta pokračuje, jsme před prvním bodem. Bude ještě co říkat? Nebo už stačí? Dobrý, Stavku číslo 2. Účastníci se tady povídají o zdejších podmínkách. Přituhlo nám, máme zhruba asi minus 7 stupňů. Jsme ve čtvrtině cesty. Teď nás čeká, před náma je trasa do Jeseníku. Samo to povede následně Kladský Sedlo a Polsko. Takže se ozveme z další zastávky, která bude až tuším v Kladském Sedlu. Takže zatím dobrý. Zatím všechno drží, jede. My si dáme čajíček a jedeme dál. Jdeme se poptat členů výpravy, jak se zatím cítí a jak se daří. Daří se výborně. Zdravím bobarskýho boha. Myslím, že to bude ještě lepší a mnohem víc sněhu. A přituhne. Tondo, co si o to myslíš zatím, jak to jde? Dobře, je to dobrý.
jsme právě dojeli do další cílové destinace Kladské sedlo. A je tady zima, asi tak minus jako 9. Co si o to myslíš? Že to je zima, tak -9. Přesně tak. Co si o to myslíš ty? Jak to zatím probíhá? Myslím si, že to je nejkrásnější místo na světě. Vůbec tě nevidím, protože mě svítí do očí. No, ale máme tady důležitýho účastníka, který má příběh, který chce sdělit. Co se prosím tě tam dostalo po cestě? Jako vždycky zádáme vždycky něco se posere. Kryt od motoru se urval, no. A při jaké příležitosti se to stalo? No, když Adam vybral cestu po polu, no. Je to tak, jeli jsme po polu? Tak, informace, právě jedeme po poli, protože cesta je neprotažená, je to zážitek. Všechny 3 auta to zvládly. A teda jenom jednomu upadl Chris od motoru skoro. Vláčí ho teďka po zemi. Já to asi můžu ukázat. Ty jsi takový ten, jak kontroluje ty mini. Nevím, si to šlo vidět. Každopádně teďka svačíme a jedeme na oběd, takže se vidíme zase za chvilku v Rokytnici nad Orlickýma horama. Čus! Jediný problém, to je možná Tonda, že nemůže vyjet. Ano, Tondovi se protáčí kola, ale zvládl to. Ale kdo nám ho tady tlačí? Jdeme si proto. Já už si myslel, že využijeme nášlapy a ono nic. Teďka bude vyjíždět tady brácha. Tondo, co si o tom myslíte? Za hovno. Vy jste měl nějaké problémy, pane, že jo? Vůbec. Ne, dívej, úplně na A Kia prosím, nemá problémy. Úplně na pána. Nemá problémy. Ale zastavili jsme tady takhle v horách. Hraješ se tady na policajty. Dělám si prdel. Jsme tady v horách. Opět nám tady sněží. A máme tady takovou jako vyhlídku, akorát to není takhle vidět. Byla to tady fakt zajímavě. Škoda, že není den. Každopádně, co k tomu řekneš? Je to tady velice zajímavé až děsivé. Je to tak? No, je tma. Je to jak v Norsku. Jak v Norsku, víc jeho Čepice. Tondo, něco k tomu? Ne, není potřeba. Pane Franta, chcete to okomentovat? Nevím. Neví, on neví. Tak my tady jdeme zapnout ty majáky. Jak se to zapíná? Policajti, vole, jak se to zapíná? Nahoře. Jo. No. Policajti, no. Dobrý. Tak já to jdu vyfotit a pokračujeme v cestě. Za chvilku se vidíme z ruin. Tak, teďka sice není nic vidět, ale my vyrážíme do ruin továrny na kámen z první světové války. Jsme v Polsku. Cesta byla dlouhá, ale nebyly problémy, takže to tak nějak uteklo.
Uvidíme, jak to půjde. Když tak se vrátíme a jedeme už do hotelu. Všechno to závisí na tom, jestli tady bude cesta přes potok nebo ne, protože brodit se fakt nebudeme. Takže teď je to všechno závislé jenom na jednom potoku. Co si o to myslíte, pane? Já si myslím, že já myslím, že to zkusíme tam dojít té ruině. A když tam nedojdem, tak půjdeme v hotelu. A to jsi přesně řekl ty, že? Tak, Takže já souhlasím. co ty, Filipíčku? Já myslím, že přesně takhle začínají ty horory. Jo, to je pravda, 4 se vydají do lesa, musíme se rozdělit a tak dále. A buď nás tam někdo zežere, anebo zemřeme bolestivou smrt. Je to tak? No. Tak se uvidíme za chvilku. Takže první bod se nám podařil. Říkám, budeme chodit kolem té ruiny. Překročili jsme koleje, Pak řekneme, překročili jsme potok A zase dojdeme a- k té ruině, vole. teďka nás čeká teda menší výšlap 100 metrů. Snad to nebude moc. Uvidíme, vyzkoušíme to a při nejhorším se prostě vrátíme. Není problém. Takový včerný jenom já, takový barevný konvoj, jo. Ty jdu vykrat banku ještě k tomu. Máme umělé světlo, je to dobrý. Je Tonda, kde se schovává Tonda? To dali napravo. Tonda má takovou super baterku, že s něj usvítí až do vesmíru, na měsíc ho svítí normálně. A mně se líbí, jak ty to prostě točíš, já si připomínám, že je v nějakým důležitým Dokumentu, že? Ano. Děláme dokument, vole, Hele. National Geographic, Hadr. Je to o tom, Poslední video o přežití. Ano. že až se ztratíme, tak aby byly dokumenty o tom, co se stalo. Když si děláme prdel, tak budeme točit, jak si stavíme přístřešek, vole. No, je to tak, no. Jak se chce zahřát. Tak rozděláváme oheň, vole. Pak jak, vole, žereme sami sebe, vole, z hladu. Tak jo, Video bude končit tak, že poslední živej, vole. A bude říkat, Dožírá poslední do videa. kus, vole, posledního z nás. jsi vole. žral všechny. Takový Adam, no poslední video. Už jsem stil Tondu, Filipa i Frantu a už nemám co jíst. Věřím, že by si to přáli, vole. Já myslím, že když se mě, tak máte tak jdu na tebe. problém je, že to všechno zmrzne a bude to tuhý. Myslím, že oheň nemáme, ne? Tu baterkou rozděláš oheň, vole. Jo, to hře je pěkně, no. No, tak to je dobrý. Tak to se rád podívám, jak se vám říká. Dívejte, hoši, lidem bude tlačit. Oši, já bych chtěl jenom zhodnotit, že jste hrozně fajn banda. Sice jsme ještě nejsme přijeli a bylo to dobrý. Víš, jako kdybychom třeba zemřeli po cestě teďka někde fakt jako, že nějaký, vole, pach krve nás zežere. Nebo nějaký, vole, divnej, vole, vesničan, který nás bude pak věznit, vole. Tady asi vole, doleva. v sklepě, vole. Myslíte, že bychom tady ten krpál vyjeli? Tohle? No. Rozhodně. No. Akorát nesmí zastavit, Ano. no. A jako, Ale kdyby tam měli jeden nahoru a rozjel se, pak druhý nahoru, aby jsme nestali, no tak v pohodě. Jo. Senka bychom taky dojeli. Co my jsme mohli jet až tam, ne, vole? Tak, my jsme špatně odbočili, teď se vracíme Najdem do švírky. a jdeme tady do lesa. Jak horor. Jak hodnotíš výlet do ruin? Ještě tam nejsme, ale asi to bude dobré. Jestli tam nejsme, už je země ruina, vole. Jdeme správně, vole? jako jestli teď navigace třeba ukáže ještě za a jaký čas to jako ukazuje? Je to odporný kopec. Odporný. Ve sněhu. Hluboký. Tak po ty vole 1 000 000 kilometrech jsme se sem dotáhli. Ruiny magazínu Kurzava. Stará továrna na kámen z dob první světové války.
jsem kameraman, já musím. Přinesem Aliho. Ali byl dobrý, kolega. Tak můžeš jít. Vstupujeme do útrop magazínu. Tady vyráběli ty kamaní. Když na to šláhne, tak to je normálně stojí. To je nějaký lidi stavěli. Počkej, teď mě řekni, vole. Čili jsou nějaký netuky. Teď mě řekni, jo. To je správně. Zvenku to taková díza, vole, barabízná, tady je to hero. Teďka se propadneme někde, vole, do nějaký jeskyní, vole. Budeme tam bloudit, vole. Není to tady spíš zazděný? Měli jste pár okny? Já myslím, že to je zazděný. Jo. To je smrt jak betoncu. Tady je oheň. A jo? Ty píč. Kdyby někdo zase díval továrnu na kameny. To je lidi až matrali. Jak budou pak vyrábět ty kameny, vole. A jak to možný, že tam byl vchod na pokračovanou hnítu? Já si myslím, že tohle je původní. Jo. Tam není použitý cement. A ty Tak zase nějaký- tam? Tak jsme se dostali konečně do finále. Jo, to bylo náročný, ten konec byl takový jako... Závěr naší výpravy byl takový trošku náročný. Jo, závěr byl náročný. Vybil se nám telefon uprostřed výpravy do tého štuka skladu. Tady jsme zaparkovali naše fára. A Tonda je tam vzadu. Tady tady štuka. Taková štuka, vole. A tady se děláme na polskou televizi. Zasekli se někde v roce 1945. 1940. Ale pokoj celkem hezký. Takže my jdeme vymyslet, co dál. To jsme byli my, jsme měli na to. Ať jsme odpočatí na zítřejší osovku. Jsme tady na snídani. Co si o tom klasicky myslíš? Aha, myslím si, že to je velice nabíjející snídaně. Těším se na to. Jdeme na to. Vidíme se na začátku výletu na osovku. Teď tady sedíme na gaučích. Tamhle ten dělá důležitou věc v kanceláři. Tomu se chce spat, ten chce srat a máme za před 2 minutama vyjet do osovky, takže čekáme, až se to tady všechno vyvine, vyverbí a let's go. Je to mazec, hlavně tady před náma, co to má být? Ty krávo, pánové. Tam někdo bydlí, jo. Tohle je nějaká, vole, starověká vesnice. Tam tady dávají lišky dobrou noc, jako když vidíte. To je z jeho popeláři, jo. Aha. Na skutrech možná. Třeba mají tanky popelářský. To je hezký tady, no. Tohle vyjet teda, tohle nepojede. Já si myslím, že si můžete nasadit ty ponožky a prostě na jistotu, klidně pomalu, Asi jo. prostě pojedeme. Jsme tady uprostřed, ty vogo, fakt ničeho, uprostřed Sových hor. Tady bych teda nechtěl vést válku ani za nic. Cesty tady jsou kompletně zasněžený, silničáři tady absolutně jako neexistujou. Je příjemný ticho a čekáme na naši družinu, až přijedou. Takže se občerstvíme, namažeme si pusu dělaným lojem a jdeme dál. Jaká byla cesta? Poprvé jsem se lekl, že asi použijem ponožky, už to vypadalo dost jako zradně, vole. Je to pravda. Když jsme tady tímhle s tím. Tondo, jaká byla cesta? Co ti mám povídat, no, na hovno, no. Máš hnědý gatě? Máš. Máte někdo hnědý gatě? Hej, já jo, vole. Nikdo nemá hnědý Říkal, že jsem gatě. rozjížděl proti tobě. Zvládli jsme to. Já jsem říkal, že jsem rozjížděl proti tobě. Jestli se napadete nebo No něco. já jsem viděl Tondový blikačky, tak jsem zpomalil, skoro zastavil, pak se rozjel, říkám, tak asi on brzdí.
A pak vidím auto. typka a říkám, ať jedeme. Zatarasené tunely z projektu Riese dodnes skrývají mnohá tajemství. Jeho nejzáhadnější součástí je komplex u Osuvky. Šachta z povrchu se stupuje až do 50-metrové hloubky. Toto byla centrální část celého komplexu. Nacházíme se poblíž ventilační a transportní šachty, která spojovala povrch a dolní patro. Šachta pak vystupuje na povrch uprostřed lesa. Z ní dále vede betonový tunel, který ústí na železniční stanici, kam v roce 1944 přijížděly vlaky. Tajné dokumenty z posledních dnů války dokazují, že ve zdejším opěrném bodě byly skladovány zbraně a munice. Je proto pravděpodobné, že zmiňovaný vlak z Waldbřichu mířil právě sem. A také, že převážel pouze zbraně, ale žádné zlato. Ředitel komplexu Osuvka odhaduje, že dosud byla objevena pouze polovina podzemního systému. Co je ukryto v nepřístupných částech? Mnoho tunelů má strop vysoký jako katedrály. Je tu dostatek prostoru na ukrytí velkých zařízení, nebo dokonce celých vlaků. Tunely nejsou zdaleka dokončeny, jsou tu sekce vylité betonem, pak další, které se pravděpodobně zhroutily. Vypadá to tu jako na opuštěném staveništi. Když se na místo podíváte z celkové perspektivy, uvědomíte si, že měli velké plány. Ale jaké plány? Pan Lazanovský, ředitel muzea, má pozoruhodnou hypotézu. Podzemní město. Nacházíme se totiž v podzemním městě v Osuvce. Bylo zamýšleno jako bunkr pro chemické a fyzikální inženýry, kteří tu měli vymyslet způsob, jak odpálit jadernou bombu. Poté, co Německo kapitulovalo, tu Sověti hledali právě toto. Zařízení spojená s německým jaderným programem. Tak, právě jsme nakoupili lístky a čeká nás tady cesta dolů do podzemí. Takže jak to vnímáš zatím? No, nasávám atmosféru, což se hodně daří a jsou hodně zvědaví, co tam bude venku, vevnitř dole za peklo. Je to pravda, tady všude Němci stavěli podzemní komplex, všechno tady podzemí Někdo je by řekl, podtunelovaný že to je obyčejný les. a To už si měli zapnout jedničku, pánové. tady v Sových horách jdeme na to, takže budou buď videa nebo fotky, uvidíme, co půjde. Belgii, Holandsko. Cesta do vstupu do Osovky podzemního města. Přicházíme tady začíná nám tady prohlídka. Pánové, co na to říkáte? Já
Tady je ta fotografie, já jsem měl tu fotografii, já jsem dělal štěstí. A jo? To je hustý, tři rozměrné fotografie. Myslíte si, že jsme Hoši, tak jaký máte dojmy? Víš, co fascinuje mě? nadšenej, super, fakt. Mě strašně fascinuje, že oni měli v plánu, že budou žít tímhle životem, vole, asi fakt hrozně dlouhý roky. Protože tohle nestavíš na 2letou, 3letou válku, tohle stavíš na válku, která se říká, že bude trvat, vole, 20 let, vole. No, tady další jaký Oni totiž Tady všude pod náma jsou tunely, vstupy do budov, rozestavěné budovy a podobné úkazy. Všude tady jde vidět vlastně nějaká budova. Neuvěřitelné. Podzemní komplex měl sloužit jako ústřední štáb pro oficíry, velitele. Měla tam být kuchyně, pokoje. Mělo to sloužit jako ochrana při bombardování. Měl být kompletně samostatný, mít elektřinu, vodu. Tunely byly připravený, bohužel, nebo bohu dík, záleží. Komplex nebyl nikdy dokončen, nebyly tam udělané zdi, nebyly tam udělané podlahy. A vlastně je to ve stavu, jakým to teď je. Občas narazil jsem někde, že prej není pravda, že umřel tak. Tak jo, jsme na konci, máme za sebou prohlídku, jdeme vrátit ty průvodce český, co nám mluvil do ucha. No a konec výletu. Hoši, konec výletu, nějaký základní, Bohužel, ale bylo to poslední, super. poslední slova. Bylo to úžasné, fakt. Poslední slova. Bylo to dobrý. Máte někdo poslední slova? Z celého toho výletu, já Poslední si slova si myslím, že nechávám jsme na desítky let nakonec. Ale zavařili jsme auta, zapadli jsme, ani spíš ne. ani spíš Tonda ne. urval kryt. Ponožky jsme nepotřebovali, jenom do bod. No, ještě uvidíme, jak to tady vyjedeme. A když tak se vidíme ještě, kdyby náhodou něco vzniklo, tak zapnu video. Jinak. Čus. Čus.